Štěstí. Třeba příště budou nominováni v kategorii osobnost roku, co my víme. Řekněte nám jenom v kostce, aby jsme nezdržovali. Jak se cítíte, pokolikáté předáváte vůbec cenu a kolikrát byste chtěli, než si vás nejvyšší zavolá, předávat cenu? Jaké máte cíle, jaký je plán vašich životů? Tak tohle je ale naléhavá otázka. Povězte nám to. Myslím, že to je zjevný, že tady vyhlašuju poprvé a doufám, že naposledy. Vás není vidět. Počkejte, to je návykové, si zvyknete a budete... Snad vám to bude samozřejmě velký zážitek. O, díky, takže pojďme na to. Přečtete to unisono? Já myslím, že vy máte hluboký hlas a... Prosím, pojďte to udělat hlasem a tohle. První místo ankety Křišťálova Lupa 2010 českého internetu v kategorii Dobrý nápad získává Videa 6.30. Stránek pan Vojtěch Kuček. Já ti upravím, je tam určitě dobrý nápad. Tak a finální pořadí v této kategorii bylo Videa česky, nejřemeslníci na druhém místě, pak čtyřlístek, Facebookček a klábosení.cz. Tady je vidět, že ty kapříci nedorazili nakonec, takže to pořadí potom odpovídá. Takže děkujeme našim vylosovaným předávajícím. Děkujeme. Nemáme kolínka nebo křuky? Nemáme. Tady, máme, tady, takhle, prosím. K té čtvrtce, abyste nezáviděl. Obtěžkání. Tak, tady je vaše místo, prosím. Za korunu doroží. Tak já bych chtěl poděkovat hlavně všem návštěvníkům stránek, co pro nás hlasovali a ocenili naši práci. Hlavně taky celému týmu překladatelů a všema, co stojí za stránkama, protože bez nich by to určitě nešlo. A doufáme, že se třeba v nějaké jiné kategorii objevíme za rok. Děkujeme vám moc krát. Třeba ve vyhledávačníku. Tam nevím, jestli bude úplně nejlíp, ale třeba v nějakých médiích nebo tak. Dobře. Mohu se zeptat, to jsou titulkovaná videa, nebo? Přesně tak. Jo, nedabovaná. Ne. Ne, protože tady se líbil můj hlas, tak jsem taky. My jsme rozšířili působnost. Dobře, jsem ochoten namluvit třeba 20 postav v jednom videu. Janek 6, sleva Hanář.cz. Dobře, Tak jo, stavím se. gratulujeme, videu česky. Děkuju. Ať se vám daří videa český. Videa český.cz. Kdo jste můžete dát, co se nenechte rušit.